Čína ročně vyrobí přes 1 milion traktorů a postupně jimi chytře zaplavuje Evropu. Čína dnes patří k naprostým světovým lídrům ve výrobě traktorů. Už několik let po sobě ročně vyrobí přibližně 1 milion 100 000 traktorů a tento objem zůstává překvapivě stabilní. Traktory do 100 koní tvoří zhruba polovinu celé čínské produkce a jsou exportním artiklem. Evropa je pro čínské výrobce čím dál důležitější destinací a strategie je zřejmá: zaplavit trh traktory s velmi lákavým poměrem ceny a výkonu.